Dobrý den, mé jméno je František Urbán a prezentujeme tady dnes společnost Proficom se sídlem v Brně a naše zaměření pro dopravu je, že dodáváme kamerové systémy a videodetekční systémy pro tunelové stavby, dálnice, stavby, mosty a ostatní infrastrukturu, která se spadá pod lineární stavby. Takže to tady dnes bychom chtěli prezentovat a ukázat našim kolem jdoucím a návštěvníkům, kteří dnes navštíví tenhle ten veletrh silniční konference roku 2022. Jak tady můžete vidět, představujeme tady nejnovější modely kamerových systémů, které se dostávají na český trh i do střední Evropy, kdy stejné systémy dodáváme pro rakouskou dálnici, chorvatskou dálnici, Slovensko a ostatní sousední země České republiky. Tady jedním z témat té konference je i propojování potenciálních zaměstnavatelů se studenty. A jak je to s vaší firmou a právě s nabíráním studentů? Naše společnost Proficom úzce spolupracuje s Vysokým učením technickým i s ČVUT, konkrétně s fakultami elektro zaměřenými, takže snažíme se studenty nabírat už na bakalářské práce, pak i diplomové práce a snažíme se takhle pracovat se studenty, že si už od mladých věků vychováváme až vlastně po budoucí naše zaměstnance od nějaké dohody o provedení práce až vlastně na plný úvazek. Takže takhle se snažíme pracovat se studenty a zapojovat je vlastně do pracovního procesu od univerzitních let. Pro práci u vás je teda, jestli jsem správně pochopila, potřeba vysokoškolské vzdělání a to konkrétně na jedné z technických škol, nebo je to možné třeba i z některých odborně zaměřených středních škol? Je to určitě výhodou, ale nicméně není to dogma. Máme samozřejmě spoustu kolegů, kteří mají střední školu zaměřenou buď na nějakou technickou, nebo i čistě obchodní. Hlavní věc, co klademe důraz našim budoucím kolegům, aby měli potenciál a chtít se učit, což v dnešní době je asi nejzásadnější. A když ten člověk má chuť se učit, tak se dokáže naučit cokoliv. V tom světě kamer a té techniky celkově je ten trend, že oproti některým jiným oborům tam všechno běží strašně rychle, ty aktualizace běží strašně rychle a novinky přicházejí strašně rychle. Je těžké se s tím vypořádat? Určitě je. Snažíme se komunikovat s výrobci i vlastně s našimi zákazníky na denní bázi. Informujeme o tom, jak jste řekla, opravdu v té IT technologii dnes už je, když něco vyšlo včera, tak dnes už je to staré. Takže i v těch kamerových systémech se věci posouvají dopředu a tím bych chtěl vyzvihnout to, že by se ty technologie měly obměňovat co třeba každý 5 let a nenechávat technologii 10 a 15 let starou, což bývá v Čechách takovým zvykem. Dobře, tak my budeme přát hodně štěstí, ať vám to s těma aktualizacemi jde co nejlépe a hodně štěstí i tady na veletrhu. Děkujeme moc krát, děkujeme za rozhovor. Mějte se, nashledanou.